Я се іменую Наталі Руден, а вітаю вас зі своїм бутику в центру Праги. Tady vidíte jeden z mých nejoblíbenějších modelů. Je z překrásného hedvábí s elastánem, které bylo vyrobené přímo pro moji firmu s mým logem a zaručuje neuvěřitelnou pohodlnost a myslím, že exkluzivní vzhled. Teď jsme v ateliéru Natalie Ruden. Je to srdce naší firmy a tady se vyrábí a navrhují všechny modely.